Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního tutoriálu, ve kterém si společně ukážeme praktické nasazení aplikace Asset Secure Authentication, ukážeme si samotnou instalaci této aplikace a ukážeme si také fungování základních komponent, které tato aplikace poskytuje. Konkrétně se bude jednat o zabezpečení přihlašování do operačního systému Microsoft Windows a také si ukážeme přihlášení pomocí vzdálené plochy tzv. Remote Desktop protokolu. Bez dalších průtahů myslím, že se můžeme pustit do samotné instalace. Bude potřeba si v první řadě stáhnout instalátor z našich webových stránek. Odkaz na stažení bude v popisku tohoto videa. Jak si můžete povšimnout, instalátor je opravdu malý, jedná se o necelých 16 MB, takže stažení mělo probíhat velice rychle. Klikneme tedy na záložku stáhnout a zvolíme si uložení, ze kterého budeme následně instalaci spouštět. Já volím nazídanou složku, protože instalace bude probíhat z této složky. Klikneme tedy na uložit nebo save. Jak si můžeme povšimnout, stažení proběhlo velice rychle. Můžeme tedy přejít k samotné instalaci této aplikace. Jak si můžeme povšimnout, zobrazilo se nám licenční uvedení, které odsouhlasíme a zobrazí se nám tzv. Prvotní check, pre-install check, který zkontroluje, jestli náš server, na kterém budeme chtít provozovat ESU, odpovídá všem parametrům. Vidíme, že vše je v pořádku. Můžeme tedy pokračovat v instalaci kliknutím na tlačítko Next. A zde už se dostáváme k samotnému výběru jednotlivých parametrů, jednotlivých komponent, které chceme instalovat. Pokud instalujeme na server, chceme, aby tento server fungoval jako autentizační server a aby bylo možné tu aplikaci spravovat, zvolíme tyto dvě první komponenty Management Tools a Authentication Server. A jak jsem již zmiňoval, budeme si ukazovat Windows Login a Remote Desktop. Takže v této první části ještě zvolíme Windows Login a klikneme na Next. Základní konfigurace. Pokud používáte proxy, zde samozřejmě vyplňujete parametry tohoto proxy serveru, nicméně v tuto chvíli proxy nevyužíváme, tudíž tento krok můžeme přeskočit. Proběhla další kontrola systémové konektivity, taktéž v pořádku, můžeme pokračovat v instalaci kliknutím na tlačítko Next. V tuto chvíli se nám spustila samotná instalace aplikace, můžeme ji nechat doběhnout. Jedná se o několik málo minut, než proběhne kompletní instalace. Instalace nám proběhla velice rychle, všechno proběhlo v pořádku, můžeme tedy samotný instalátor zavřít a přesuneme se k nastavení samotné aplikace. Aplikace funguje jako modifikátor Active Directory schéma, tudíž se nám přidává do nástrojů tzv. Snap-in modul, konkrétně Asset Secure Authentication. Když se ho otevřeme, zobrazí se nám kompletní okno této aplikace, ve kterém budeme nastavovat jednotlivé parametry. Jak si můžeme povšimnout, aplikace hlásí, že je vše v pořádku. Přejdeme tedy k samotné aktivaci aplikace. Pro aktivaci použijeme uživatelské jméno. Já ho tady mám předpřipravené, takže mi stačí pouze skopírovat.
patřičného hesla. Po zadání těchto údajů klikneme na Activate. A měl by dojít k samotné aktivaci. Zde si můžeme povšimnout, dokdy nám vlastně licence platí, kolik uživatelů aktivně využívá dvoufaktorové zabezpečení. A samozřejmě máme tady nějaké přednabité kredity, které slouží k distribuci aplikace pro mobilní telefony, pro chytré mobilní telefony. V této části si můžeme pošinout záložky servers, kde vidíme, že náš server, konkrétně doménový řadič, plní úlohu autentizačního serveru, je aktivní a naslouchá na portu 8000. V této části už není moc co nastavit, můžeme se tedy přesunout do záložky Basic Settings, konkrétně nás zajímá záložka Mobile Application a Token Name. Tento Token Name uvidí uživatelé mobilní aplikace, je tedy dobré změnit název, například za název společnosti. Já zde zvolím název domény. A také je zde zaškrtávátko, že uživatelé, kteří chtějí používat aplikaci, musí při přihlášení zadat PIN. Doporučuji tuto komponentu mít zaškrtnutou, zvyšuje se tím zabezpečení v případě zneužití či krádeže. Pokud tedy je vše v pořádku, klikneme na ikonu Save a dojde k uložení těchto parametrů. Dále nás této části víceméně nic nezajímá, protože jednotlivé komponenty v tuto chvíli nepoužíváme. Jediné, co stojí za zmínku, je IP whitelisting, kde vlastně můžete nadefinovat jednotlivé IP adresy či rozsahy, které nebudou, nebo to respektive tyto stanice, nebudou ověřovány pomocí dvou faktorů. Pokud zde máme vše potřeby nadefinované, můžeme přejít do samotného nastavení Windows Login Settings. A zde vidíme, co vše je možné dvoufaktorem zabezpečit. Je tu možnost zabezpečení safe modu, neboli nouzového režimu, zabezpečení, pokud dojde k zamknutí obrazovky, a samozřejmě zabezpečení UAC. Také je zde možnost nastavit, jak vlastně server se bude chovat v případě, že dojde k výpadku či nedostupnosti serveru. Můžete zde zvolit, že stále, i když dojde k výpadku, tak chránit dvoufaktorem. V podstatě ta aplikace v sobě má nakešované, řekněme, nějakých 20 kódů těch OTP, takže i když dojde k výpadku serveru, stále je chráněný ten přístup. Potom můžete zvolit, že pokud jde k výpadku, umožníte uživatelům přistoupit do počítače bez dvou faktorů. V případě, pokud dojde k výpadku, kompletně zamezit přístup uživatelům do jejich počítačů. Také je zde záložka Windows Login Machine, zde vlastně vidíme přehled jednotlivých stanic, které jsou chráněné pomocí dvou faktorů. V tuto chvíli zde vidíme pouze náš doménový řadič. Za malou chviličku přejdeme přímo k instalaci na lokální počítač. Potom samozřejmě v tomto přehledu přibude i tento konkrétní počítač. Zde máme možnost nadefinovat, pokud chceme, aby tato stanice byla chráněná. Můžeme samozřejmě odškrtnout a stanice bude mít přístup i bez dvou faktorů. Toto je vše v této části. Můžeme přejít, nebo respektive můžeme se podívat do záložky Remote Desktop Settings, která je víceméně podobná jako nastavení Windows Login Settings. Pouze zde vidíme taktéž v tuto chvíli pouze náš doménový řadič a zase můžeme nadefinovat, jestli chceme mít dvoufaktor zapnutý, či povolit přístup bez dvoufaktoru. V tuto chvíli nastavení serveru kompletní, my se můžeme přesunout na koncové zařízení, kde si ukážeme instalaci klientské části SSH Secure Authentication. Instalátor mám uložený na sdílené složce, ze které také budu instalovat klientskou část. Instalace probíhá totožně jako na serveru. Otevřeme si instalační soubor. Opět odsouhlasíme licenční ujednání. Proběhne další kontrola, tentokrát pouze stanice, jestli je vše v pořádku, jestli odpovídá a
a jestli má všechny náležitosti, které potřebuje mít. Zde vidíme, že vše je v pořádku. Můžeme tedy pokračovat v instalaci stisknutím tlačítka Next. Máme zde totožnou obrazovku jako v případě serveru, pouze volíme klientskou část, a to Windows Login a Remote Desktop. Označíme Windows Login a pokračujeme v instalaci kliknutím tlačítka Next. Proběhne kontrola, jestli autentizační server odpovídá, v našem případě vše v pořádku, můžeme tedy pokračovat v instalaci stisknutím tlačítka Next. Instalace nám proběhla opět velice rychle. Můžeme zavřít instalační proces a můžeme odhlásit uživatele. V tuto chvíli je klientská část nainstalovaná. My se vrátíme zpátky na náš server a ukážeme si nastavení jednotlivých klientů, kteří následně budou využívat dvoufaktor. Otevřeme si záložku Active Directory Users and Computers. Já už tu mám předpřipravenou organizační jednotku, ve které mám umístěného uživatele SI User. A tohoto uživatele si nadefinujeme tak, aby byl schopný využívat dvoufaktorové zabezpečení. Secure Authentication, kromě toho, že přidává snap-in modul, přidává také nastavení do vlastností uživatele, konkrétně to záložka Asset Secure Authentication, můžeme se na ní podívat. Vidíme zde několik možností nastavení, jakým způsobem budou uživatelům doručovány OTP, takzvané One-Time Password. V tuto chvíli zvolíme pro uživatele SI User, že bude chtít využívat pouze OTP. Označíme záložku OTP a vidíme, že nám chybí záložka nebo chybí nám vyplněné pole mobilního telefonu, bez kterého není možné tuto funkci provozovat. Přeskočíme na záložku telefon a zde vidíme pole mobile, do kterého si nadefinujeme telefonní číslo konkrétního uživatele. Telefonní číslo máme zaevidované, klikneme na ikonu Apply, čímž dojde k propsání těchto údajů a vidíme, že uživatel nemá zapnutý dvoufaktor, aplikace musí mu být poskytnuta. Zvolíme tedy Send Application a vidíme, že byla zaslána SMS-ka nebo SMS s odkazem na stažení této aplikace. Můžeme se podívat přímo do telefonu, jak tato SMS-ka vypadá. Zde máme přímo konkrétní telefon uživatele. Když zkontrolujeme, že SMS-ka dorazila, vidíme, že dorazila v pořádku. Klikneme na odkaz, který tato SMS-ka v sobě obsahuje. A jsme odkázáni na webovou stránku, kde zvolíme Install New App, dojde k přesměrování na obchod Play, respektive ještě zvolíme možnost Download and Install, poté dojde k přesměrování na obchod Play. A zde zvolíme aplikaci instalovat. Odsouhlasíme podmínky. A proběhne samotná instalace aplikace.
Aplikace se nám nainstalovala úspěšně, zvolíme tedy možnost otevřít. Dojde k otevření samotné aplikace. Opět odsouhlasíme licenční ujednání a zvolíme, že chceme v tuto chvíli aplikaci aktivovat. Proběhne vyhledání tokenu, v našem případě bude token s názvem asset.local a samozřejmě zvolíme si PIN, protože jsme už o tom nadefinovali, že musí vložit PIN v případě otevření aplikace. Klikneme na pokračovat a zvolíme si nějaký jednoduchý PIN. Samozřejmě ve vašem případě doporučuji zvolit nějaký bezpečný PIN a zvolíme možnost OK. V tuto chvíli je aplikace nainstalovaná a vidíme zde i náš token s názvem asset.local, přesně ten název, který jsme nadefinovali v případě základního nastavení. Toto by mělo být k této části vše. Můžeme se zpátky podívat na server. Můžeme tuto hlášku opustit a můžeme si vyzkoušet samotné přihlášení pomocí dvou faktorů. Já tedy přejdu zpět na klientskou stanici a přihlásím se jakožto ESA user. Po zadání uživatelského jména a hesla on proběhne standardní pokus o přihlášení a vidíme zde, že samotné přihlášení není možné, už v tuto chvíli pracuje ESA a je potřebné zadat z mobilní aplikace jednorázový klíč, který si zde zvolíme a zadáme tento 96 místní kód. Po zadání tohoto kódu klikneme na Confirm a dojde tedy k samotnému přihlášení do operačního systému. V tuto chvíli jsme si ukázali zabezpečené lokální přihlášení pomocí SSH Secure Authentication. Já se přesunu zpátky na server a ukážeme si připojení přes vzdálenou plochu. Vyvolám požadavek o připojení. A budeme se přihlašovat na zařízení s názvem PC1, které je v tuto chvíli zabezpečené. A taktéž pomocí uživatele ESA User, který aktivně využívá dvoufaktorové ověření. Po zadání přihlašovacích údajů proběhne pokus o standardní přihlášení, nicméně z důvodu dvoufaktorového ověření toto není možné, takže uživatel bude muset použít mobilní zařízení, otevřít si aplikaci Asset Authentication, která je již nainstalovaná. Samozřejmě zadat PIN a použít jednorázové heslo pro připojení. Jakmile toto heslo zadá, potvrdí přihlášení, dojde k samotnému přihlášení do operačního systému pomocí vzdálené plochy. V těchto několika jednotlivých krocích jsme si ukázali nasazení samotného Asset Secure Authentication serveru. Ukázali jsme si také několik komponent, které tato aplikace poskytuje. Jak jste sami viděli, instalace je velice jednoduchá. Samotné nasazení nezabere více než 20 minut. Já se v tuto chvíli s vámi asi rozloučím. Děkuji za sledování videa a budu se s vámi těšit na shledanou u dalších videí.